Zdravím vás z Tvrdonic, kde probíhá již druhý ročník fotbalových hodů. Jejich součástí je Alexandria Cup, mezinárodní turnaj ve fotbale kategorie U11. Týmu je jeden z partnerů a přišli jsme se podívat na to, jak hrají mladé talenty, které přišly navštívit a pozdravit mimo jiné bývalé hvězdy reprezentace, jako je Jan Koller nebo Tomáš Rosický. Fotbalové hody, to je vlastně kombinace mezinárodního mládežnického turnaje kategorie U11 a vlastně je doplněná vlastně celodenní program pro rodiny s malýma dětma, který je zaměřený vlastně na propagaci a prezentaci fotbalu jako nejlepšího sportu pro mladé kluky. My vlastně ten druhý ročník jsme rozšířili na 12 týmů, takže je tady Honvéd Budapešť, je tady Austria Vídeň, Rapid Vídeň, ze Slovenska Bratislavský Slován, Meška Žilina. Pak jsou tady samozřejmě lokální týmy, pro které je to vlastně taky taková možnost vlastně se s těmahle týmama vlastně na mezinárodní scéně utkat, protože normálně oni by se k ním asi těžko dostávali. Je tady Slovácko, prvně co je Slovácko, samozřejmě pražská Sparta. Asi ten nejzajímavější tým, který tady je, tak je Borussia Dortmund. Pro mě bylo nejdůležitější, aby to mělo vysokou sportovní kvalitu. Tak myslím, že to je zajímavý, jsem tady poprvý a musím říct, že to je krásně zorganizovaný turnaj pro kluky a je vidět, že si to užívají a já můžu jenom tiše závidět, že takovýhle turnaje v naší éře nebyly, spíš to bylo takhle s okolními vesnicema nebo školní turnaje, ale i tak na to rád vzpomínám a vždycky jsem se na takovýhle turnaj těšil. Hlavně na těch vesnicích to dneska hodně upadá, sám jsem z vesnice a vím, že u nás prostě potkat jenom třeba 5 kluků na hřišti je úplně, to je sci-fi už dneska. Už jsem tady podruhý, byl jsem i u toho prvního ročníku, který už teda tenkrát byl velice dobře zorganizovaný, takže mi bylo jasný, že tenhle bude taky, takže je to, myslím, moc pěkný den pro všechny zúčastnění tady. Pamatuju si to ze svých mladých let, když jsem měl možnost hrát, nebo já jsem neměl. Dovedu si představit, jaký to je, když můžete ve 12 letech hrát třeba proti Borussii Dortmund, takže to je pro ty týmy, pro ty všechny kluky malí tady, co tady jsou, tak je to skvělý zážitek. So for us it's the first time we're here in Czech, but it's because of Tomáš Rosický, so he invited us and then we had to come here. Yeah.